Poprvé se objevil před kamerou v roce 1986 v televizním filmu Případ Coleman. Poté dostával role především v televizních pohádkách pro děti. K těm nejznámějším patří trilogie Skřížené meče, Zvonící meče a Zázračné meče. V poslední době jsme jej mohli vidět například ve filmu Adží rytíři, či v seriálech jako Ulice nebo Ordinace v růžové zahradě. Českým divákům je však více znám díky svému hlasu, neboť se věnuje dabingu.